Já jsem Jiří Kovanda, zabývám se výtvarným uměním nebo vizuálním uměním a působím na Akademii výtvarných umění v Praze od roku 1995, tuším, v ateliéru Malba 2 Vladimíra Skrepla jakožto asistent. Náš ateliér nebo škola, jak se říká, se jmenuje Malířská a neměli jsme nikdy zájem to měnit jako někteří jiní lidé na konceptuální strategie atd. Nicméně od začátku, přestože jsme měli s tím trošku problémy, jsme prosazovali, aby v ateliéru byli nejenom malíři, ale aby tam byli i jinak orientovaní lidé, co se týče médií, co dělají třeba objekty, případně intelektuálnější a konceptuální věci, protože si myslím, že to pro atmosféru a pro ostatní lidi je dobrý nebejt jenom v pasti jednoho média. Pro mě je důležitý, jestli tomu člověku o něco jde, jestli pracuje, jestli se něco děje. Samozřejmě, že nerozumím všemu, jako někteří třeba, ale myslím si, že do určitý míry ještě s kolegou Kovandou jsme schopni poměrně široké spektrum projevů a médií aspoň v určité fázi pojmout a pracovat s ním. Myslím, 4% nemáte nic společného s věnou. 4% absolventů těch škol pokračují v umění. A z toho zase nějaký části se jako podaří fungovat dál. A myslím si, že prostě se pár českých umělců a umělkyň prosadilo, tak je to, musí se trochu snažit, musí být dobrý, musí, no prostě má to spoustu těch praktických věcí. Ostatně třeba kolega Kovanda je nejsvětovější umělec, co není český. Já bych k tomuhle typu třeba těch jakože hodnocení nebo těch žebříčků. Podle mě je to docela zábavná věc, která je samozřejmě zajímavá a člověk se vždycky rád do toho koukne a samozřejmě to člověka potěší, ego roste, ale nicméně bych to nějak jako nepřeceňoval. Jo. Já myslím, že kvalita prostě se změřit úplně nedá, jo, že se dají změřit to, jak který člověk, jak je aktivní, jak prostě má, kolik má výstav, v jakých institucích a tak dále. Ale to, jestli ta práce je kvalitní, nebo jestli ten je kvalitnější než někdo jiný, to prostě je věc samozřejmě subjektivní. Zatím to má návaznost jen tu, že se lidi jako vy se mi na to ptají a já musím o tom se bavit, co se týče bankovního účtu, jak jste říkal, tak to jsem žádnou změnu nezaznamenal zatím. Je velký mínus, že v České republice prostě neexistují v podstatě sběratele současného umění. Jo. To je velký rozdíl oproti zahraniční situaci a tady. Jo. Takže kdo z umělců, a týká se to hlavně samozřejmě těch mladých, dokud se ještě nedostanou třeba na zahraniční výstavy, tak vlastně je pro ně velmi těžký se nějakým způsobem dostat k nějakým penězům nebo tak. Myslím si, že vytvoření nějakého trhu u nás se současným uměním by byla pozitivní věc a ten trh tady v podstatě neexistuje.
No k umění jsem se dostal tak, jako že je to překvapivý. Někdy, když se na to vzpomenu, tak asi můj otec vlastní i matka měli nějaký zájmy tyto. A ne, že bychom věčně chodili po výstavách, ale nějaký kontakt s tím jsem měl a samozřejmě jako odmala jsem hezky, jsem maloval a tak dále. No. A na konci základní školy jsem se rozhodl, nebo přišlo mi po různých jiných úvahách od zvěrolékaře a tak dále, že chci dělat umění a chci jít na střední uměleckoprůmyslovou školu v Brně, což byl vrchol všeho. Já pracuju takovým způsobem, že mě nebaví jako se udělat skicu a pak to vyrábět. Když prostě přijdu a nějak to, tak se k tomu nějak domaluju a pro mě je to pravdivý v tu chvíli, kdy třeba se mi to nějak jako úplně jako nelíbí, nebo vůbec bych nečekal, kam to dospěl, ale prostě to muselo někam dospět, jako od kočičky k pařazu nebo něco takového. U těchto objektů nebo soch, nebo jak to mám nazvat, jsem se rozešel s jednou slečnou ženou a uvolnil se jeden dost velký pokoj, kde měla hodně hadrů a věcí. A já jsem prostě začal prostě spontánně dělat takový koláže, takový malý objektíky, asi rok nebo jak dlouho jsem dělal různý typy těch soch, jako jednak jsem používal samotvrdnoucí hlínu, potom mé oblíbené pokleslé různé obrázky, olezlý svetry, umělý kytky, starý boty, prádlo z kontejneru a vytvářel jsem takový podivný bytosti, které na jednu stranu jsou jakoby nazdobený, ale tak jako dost nechutně a neuměle. Po XT jsem se přesvědčil například i tady tohohle obrazu, že to, jak říkám, nebo jak bych si přál, aby ty věci vznikly úplně sami od sebe nebo tak, tak ono to úplně tak nejde, protože člověku pořád naskakují v určitou dobu nějaký věci a najednou jakoby začne se mu to tam nějak líbit, že by to mohlo být ono. A to je peklo, chyba, protože se sám sebe přemluví, že to je jako dobrý, že tam původně byla košile a kravata, tady ležel chlápek a tak dále, černý drdol. Ale prostě už ten mozek se po té době jakoby vypne a dělá se to samo. Co to je teďka? No, je to něco mezi Madonou, Amy Winehouse a Beethovenem. No, tak nějak. Tohle je pro Jirku Kovandu. Tohle je pro GHMP. Pro chatku Zochovou. Pepru Weiss.